Zdravím vás, přátelé, opět je tu doktor Horáno. Dneska máme vedro jak piča. Dneska zde máme reakci, ale není to úplně obyčejná reakce na nějaký track od interpreta, který už je známý. Dneska jsem se rozhodl dát šanci mladým nadějným interpretům, kteří se mi docela líbí. Proto jsem se rozhodl na to zareagovat a něco k tomu říct. Nedávno mi napsal mladý interpret, který se jmenuje Aleš, který má svůj vlastní label, jmenují se Rychlé C-tka. Doufám, že to říkám správně. RCD mají zkrátku. A je tam už více interpretů, co jsem pochopil. Je tam ještě člověk, který rapuje, jmenuje se Tomio. A ještě na featu nějaký mladý interpret jménem Safran. Prosím vás, nezlobte se, jestli jsem to řekl špatně, ale nejsem dostatečně poučen. Vybral jsem si jeden track, který mě docela nadchl a já bych vám to chtěl ukázat. Tohle by měl být Tomio. Samozřejmě jsou to začínající kluci ve věku asi jak já, možná o trochu mladší, ale mě prostě nadchlo. Tomio, ten vypadá jak takový Post Malone. Ten vypadá hustě. Mně se důvod, proč na ně reaguju, je, že nevypadají tak typicky čecháčkovsky. Jako takový ti, znám spoustu začínajících raperů, ale prostě není to ono, ta emoce. A tohle má takový jako poloamerický nádech. Já netvrdím, ale že každý si musí hrát jako na Ameriku, aby ho kopírovali. Samozřejmě je tam hlavní proud, takže ono se to děje, ale nesmí se to přehánět. A toto má přesně takový to... Je to zajímavý, je to zajímavější. No ale jdem dál. Já jsem si původně myslel, že tady ty záběry, teď kde jsem to stopl, takže to je, víte kdo? Ježišmarja, Saul, že to je, jak má s Dalibem na tom albu, ten track, teď si nepamatuju, jak se to jmenuje, ale víte, co myslím, tak ten klip vypadá podobně, teda jako tady ta část samozřejmě, ten klip je asi o mnohem dražší, tady je to dělaný na low budget zřejmě. Tamto ten kluk s těma dredama, to by měl být Aleš, to je podle toho, co mi psal, tak on by měl být hlava toho labelu. Samozřejmě ještě je tam ten Šafrán, to je asi ten náš fejkovej Saul. Sorry brácho, nemyslím to špatně. Je tam ještě něco? Toto je zajímavé. Takhle, nechci to úplně ochudit, nebo nechci to ani zhazovat. Samozřejmě je to dělaný na low budget, ti kluci začínají, to je mi jasný, ale já tam vidím tu myšlenku, vidím tam ty myšlenky. Jako ten track je docela zajímavý, není to úplně špatný, ale není to ani nějaký super dobrý, je to prostě fakt low budgetový jak prase a borci mi připomínají takový trochu, nechci říct HH Crew, protože HH Crew přišlo jako docela revolučně sem, ti už mají trochu
těžší, jako ti už mají tu cestu vyšlapanou a už není moc s čím novým úplně přijít. Ale líbí se mi ten styl, jo, už vůbec jak udělali ten konec, na to, jo, jak tam, jak třeba zapojili i toho Aleše, který je jenom producent, jak na to vibuje tam ten klip, refrén mi přijde v klidu, je to poměrně krátký a je to takový jako autotunový, jako ten, když pustíme to. To se mi líbilo, tady ta část klipu, jak tam dělá. No ale myslím si, že i když to děláte, borci, i když to děláte na low budget, tak si myslím, že to jde o trochu líp, co se týče klipu, zpracování klipu. Máte to tmavý, nevím, na co jste to natáčeli. Myslím si, že když vezmete iPhone, já nevím, ty vole X-ko, tak to vám jako, nevím, mohli jste vychytat trochu klip, mohl být hezčí. Já jako low budgetový, samozřejmě, ale hezčí, si myslím. Jo, jste tam tmavý, strašně někde, ale jak říkám, já oceňuji myšlenku a já to tam vidím. Já tam vidím ten potenciál. Už jenom to, že repujete anglicky. Vy prostě vyrepujete anglicky. To tady není zas tak častým zvykem. Já snad znám jenom Red Zeda, který repuje tak, že si kurva nemůže nikdo myslet, že to je snad ani Čech. A je to svým způsobem fakt zajímavý. A díval jsem se i na jiný tracky. Určitě se toho držte. Možná by bylo fajn i zaútočit trošku na českou scénu, protože nevím, jak pochodíte tady se má, jako, to byste museli napsat nějaký super hit v angličtině, aby to vystřelilo. Ale proč ne? Třeba to, jako, nevíte, kde budete za 4-5 let. Vidím ten potenciál, hlavní je nezlenivět, nesoustředit se taky jenom na, nebo takhle, dělat nějaký kroky, no, nějaký posuny asi. A já nevím, co bych vám poradil, já samozřejmě nejsem žádný rapper a už vůbec ne začínající rapper nebo něco, ale říkám, u vás vidím tu, nějakou tu myšlenku tam. Je to tam vidět. Je vidět ve vás ta kreativita a je vidět to, že společně se můžete posouvat dál, dál, dál. Jenom to chce. Podle mě ten low budget jde dělat ještě líp. Jako to se na mě nezlobte, podle mě to jde líp. Ten klip. Ale strašně vám fandím. Jsem rád, že jsem na vás mohl udělat reakci. Třeba jednoho dne za 10 let nebo i 5 řeknu ty vole, já jsem na ně tady reagoval a teďka jsou takový. Takže se rozhodně toho držte. Já už nevím asi, co bych řekl. Myslím si, že jsem to úplně nezhodil. O to mi ani nešlo. Ani jsem to nějak moc extrémně nepřechválil. A to si myslím, že je pro vás jedině dobře. Otázkou je, co si z toho vezmete. Vy diváci, kdybyste náhodou měli podobný nadějný talenty takový, tak mi je určitě pošlete do zpráv nebo do komentů a já se na to podívám, třeba na to udělám také reakci. Sledujte kanál Supamob. Sledujte můj Instagram, Kajlův Instagram, Matoušův Instagram, můj TikTok a znáš to u další reakce. Čau.